na Perka, ale nebylo to tak, protože ten dostal jednu rundu. A to je dneska vrstí, takže ten mu udělal takový český doprovod, jako vždycky, když ta loď připlouvá do přístavu, tak ten remorker tady je kolem něj. Tady máme dalšího okolistu. Ta 50. Taky dostala jeden kruh, to Martí Dvaro, MG Bike Team. Jirka Lepský teda 38, Martin Tvanov 39, okolo svět, každopádně v cíli máme vítězného závodníka Davida Zanáka, no a teď budeme čekat, zase potvrdí ten průjezd do posledního kola a za Česká spořitelna Specialist Video Team bude jít na ten jedno. Protože u slavíčů se budou radovat, se nesmí lidé medaile nebo pomyslné, protože něco se na první stalo a Ondřej Hartes Express CZ Sport Team je nulý a to najížděl s pořádnou sekirou do toho závěrečného kola. No a nakonec si pro policí projížděl Radim Vývoz z RV týmu, tak tam byla asi malá sportovní tady.
Kamila
Michaela Janů a Tereza Paníčková jako vítězka. Junioři, třetí místo, BRB tým, Radim Hýbor. Pohni, dej mi dres. Co? I kategorie muži do 23 let. Místo třetí. Tým Superior MTB Matěj Brůdek. Chudíme, nemáme na dres. Hej. Je to tady Matěj. Má jenom jednu budu. Místo druhé. Tým Symbio plus BMC a Lukáš Kubes. Tak to se líbí.
Elektriku. Místo třetí, Polsko, Eurobike, Kačmarek, Elektrik tým, Magda Vejda Sadlecká. Místo druhé, Notre Specialized Racing, Adela Šafářová. A dnešní vítězka elitní ženské kategorie z týmu Česká spořitelna Accolade, Jitka Škarmiclová. Asi nemám, když tam něco zmáčku a vole. To byla elitní ženská kategorie. Teď se pojďme podívat na elitních pět mužů. Místo páté, tým Symbio plus BMC, Martin Stošek. Chtěl bych se jmenovat.